Vítejte u dalšího videa, já jsem Kája a dneska si ukážeme, co vítězí u mých marčátek. Takže u Zrzy vítězí úplně ze všeho nejvíc, já jsem natočila jedno video, akorát mi se úplně smazalo celý, takže nic. Ale u Zrzy, to je ta zrzavá, ne ta, která je ve většinu videí, tak vítězí sušená mrkev, jahodový dropsy a jablkový dropsy. U té Rozy, která je hned tady, tohle je Zrza, tohle je Roza, tak u ní vítězí sušená mrkev, tuto je dropsky, vlastně směs, a tuto je obelená tyčka. Prostě takhle, jakoby, prostě to, já zavidím tím morčatům, co všechno mají za ty příchutě, třeba od těch drops. Ty vogo, jim to musí chodnat, protože já jim tak mám pohodě z těch drops na zemi a hned potom letím. A v tom videu chci pozdravit hlavně moji kamarádku Barču Řezničku, má taky svůj YouTube kanál Barča a její zvířata. A určitě ji tam odebírejte, protože jako to, ale prostě ji pozdravuju, takže ahoj Barčo, a jako napáze tohle video, tak ti dám pár jahodových dropsek. Takže dropsky strčíme do téhle krabičky, zavřeme a dám ti to, Barčo, neboj se. A protože je strašně barčená nehodná, já vím, že už tyhle drobské má, ale dám ještě jednu tutu, protože nevím proč, ale mě přijde pak, sorry, tady Zrza okousává klec. No a prostě mi to přijde nějak prostě úplně lepší, že jí to dám. A teď si natočíme vlastnosti u jakýchkoliv, u mých marčátek. Tři vlastnosti u Zrzy tady, tyhle. Takže vlastnosti tyhle jsou. Mně se strašně bojí, kouše mě a odhání rozum. Tohle jsou tři vlastnosti tyhle rošandy. A ještě čtvrtá, strašně miluje různý pamosky, ale třeba si je jenom vezme a potom je na mě nestraná. Nevím proč. Pět vlastností tady Rozy. Okusování klece, mazlení, papání mlsku, rozbijuje taky na páječky, takže nekup, být vám tak kupte buď taky dropsy. Buď mi kopte nějaký tyhle drobky, anebo na páječku. Děkuji, strašně je rozbíjí. Dobrý, takže potom ještě také umí kousat hodně. A sežraní úplně celého jídla. A zdrhání, jo. Strašně zdrhá. A to bude všechno u morčátek a teď jdeme to. Tři moje nejoblíbenější věci z celého pokoje. Takže morčata jsou první věc, mobil je druhá věc a třetí věc je postel. To jsou mý nejoblíbenější tři věci v pokoji. Tři věci, které naprosto nesnáším v mojím pokoji. Když sem zaleze brácha, když sem zaleze máma a moje sešity na domácí úkoly. Takže tři lidi, který nesnáším ve škole. Můžou být kluci i holky. Takže první, který mě neustále se, je Péťarek. Určitě budete některý vědět. Jako další je samozřejmě Oliver Herda. A jako další, třetí,
je kdo jiný než Den se červeněkla. Plus, který se na tohle video díváte, taky to plus neřeknete. Protože jakoby ona, jako já dělám, že se s nima kamarádím, ale jako už mě začínají lézt na nervy, protože úplně mě to, protože úplně na mě doléza, jako kdybych byla úplně hvězda, úplně slavná s 8 000 odběratelů, ty vole, na YouTube, nebo 100 000. Ty vogo, jim jebe. Jim fakticky jebe prostě a nechcete to zažít. Takže další věc je 3 produkty, které mám na skincare a strašně miluju. Takže úplně první jsou masky na obličej, druhý jsou různé jakoby pěny na obličej. Za třetí, tak jsou různý ty jakoby válečky a takhle. Takže teď vám řeknu, co jsem dostala na vysvědčení. Nebudete někteří moc rádi, ale jako na YouTube se mi to docela hodí. Informatika 1. český jazyk 1, anglický jazyk 2, matematika 2, přírodověda 1 s hvězdičkou, vlastivěda 1, hudební výchova 1-. To by ne 1. Dobře. Výtvarná výchova, jo, 1. Praktické činnosti 1. Tělesná výchova 1. Informatika 1 s hvězdičkou, to snad musíte pochopit. Teda, jestli tady na tohle video kouká Marek Dušek, tedy je nasraný z toho, že se pořád tam, kde je tohle, kde je tohle, kde je tohle. Ale jakoby třeba, když máme dělat nějaké obrázky a takhle, tak to jsem 1 v tom. Co chci být do budoucna, jakoby za práci, chci být buď pracovat v zoo, a nebo být malířka. Obrázek, který jsem nakreslila jakoby úplně jakoby nejpozději, jakoby teď blízko, tak je to ten můj podpis. A jakoby, jestli to bereme jako normální obrázek, tak je to ten Hello Kitty. Jo, je to anonymní Hello Kitty, protože jako tohle je hrůza. Sorry, že toto video má tak hodně minut, takže čus. A u dalšího videa je ahoj a plus dosáhneme 250 odběratelů, tak čau. A dejte odběr a like a zvoneček.